Jo, ještě jeden zpívá tady. No, on se nebojí vůbec. Podívej se, jak má peří krásný. Vidíš to, jaký má peří krásný. To jsou takzvaný paví oka tohle. A tohle nemůžeš udělat malá. Ne, to mu nedělej malá. Tak bych tě jenom kousnul. On by tě klovnul, podívej se, jaký má ostrý zobák. On by odlít, no. To je páv, viď, krásnej.